Et tout ça s'est allé. Tak úplně nedoufám, předtím jsem kopl, natočil, long nemůžu přehrát video. Byla to konzerva. Od rybiče krásná. No nechycej ty vole. Hoši, tak to bude veselší tady. Já jsem myslel, že to bude ojedinělý tamto opravdu předtím, ale... Pozor. Kurva, kurva, kurva. Opatrně ty vole, tak tenhle už je zažranej. Sype se. Takže já s tím nebudu nějak verglovat. Každopádně se vyplatilo zase dneska vyrazit. A je teda dost možný, že tady to bude opravdu víc, což upřímně jako si myslel, že tam to bude ojedinělý. No. Takže další videjko teda točil jsem 3 a do třetice jsem to trefil. Jsou teda rád, že to budete mít zase live. Na to očko. Tady z boku už se to teda sype, no, takže to čištění teda... Vůbec nevím jak na to, já se vás nejdřív zeptám a... Jsem zkušený. Paráda. Takže další... Další kousek velký. Telefon vám to asi už nezaostří, protože tma. Že ten digitál teda dokáže hodně napovědět při tom signále. Na té číselné řadě je to dost podobné tady ty věci, takže si můžu vybírat co kopu. Samozřejmě, že můžu hodně přejít, ale zase v tom bordelu to dost pomáhá. A jo. Kluku šatá. Takže při měsíčku dneska s vlakem. Další drobek války. Už se to dokonce i zaostřilo. Dneska už žádný šudlání. Ať vás toho nejebne. Snad to nějak zvládne tu očistu, no, nechám si od vás poradit. Tak zdáte se ještě chvilku.